Počkej, tebe to zabíjelo, nebo? Ne. Proč to děláš, vole, takové věci? Já jsem chtěl zjistit, co se bude dít. Jo. No to víš, že jsem skoro mrtvej, ty magore! Já nemám hýly! On se hodil granát. Čepa pravo. Jo, máme. Mamo. Ne! Máme nahoře. Jsem mrtvej. Ne! Jseš připravený na to, co nás dneska čeká, vole? Vůbec ne. Dneska jenom breachujem, jo? Zdravím všechny Trejmelfice, zda já vás vítám u čtvrté části z naší gameplay série na hru Marauder společně s Michaelem. Kus jak prase. No to bude gameplay jak prase, jo? Protože tam chcípnem. Takže jako první si bereme MP40, jo, nějaký ten šestkový armor s helmou, jo, asi tak těch 120 nábojů, jo, a žádná lékárnička, ale vezmeme si vodičku, víš co, to taky není špatný. Tak, dáme si play, dáme si luxusní mastnou tyč, crew, nahned, víš co, známe to, pozveme tady Majklíka, jo, a seš na to teda fakt ready, jo. Máš gír jako prase, nejseš, ne. Tak jdem na to, jedem umy. Co se týče toho breachingu, tam je jedna jediná velká nevýhoda, teda aspoň pro nás, jo, nevím jak to máte vy, ale když breachuješ, ty vlastně nevíš, kam se breachneš, je to náhodný a to tím pádem i ten tvůj teammate, jo, takže vy se tam pak můžete postřílet úplně nahned, jo, stejně jak v minulý části, mám pocit, že to bylo, anebo to bylo mimo záznam, já nevím, už jdem na to. Je po něm. Mám jednoho. Tak ještě tady druhý. Co? Já nevím. Krý to ne. Ti dobře. Už jsem jí sestřelil, vole. Já si myslím, ale tamhle je loď pod náma. Ta AI. Chceš jít do té AI aspoň? Žádný hráč tady nevidím žádnýho. Tak jako jo. První si dáme ty AI teda, no. Tam chcípnem. Ale prosím tě. No ale otvírej to už ty. To musí být hodně rychlý a nekompromisní play, jo. Ao? Doufám, že tam nebudou ostatní hráči. Kde je? Já nevím, já hledám. Musela někam odplout. Ao? Já ji nevidím. Jo, už ji vidím. Jo. Jsem jí na stopě. Vleď vlastně vole? Dolů a doleva, ao? Dolů a doleva, ty jsi taky vtipnej. Ne, já nevím, jak jinak líp to popsat, já to neumím, jo, vysvětlit. Už jsem se ztratil ve vesmíru. Prostě jsme u kamení dole, jo, mezi kamenama velkýma. Prostě meteority jak svině. Dobrý, už tam brýču. Dobrý, ne? Tak tam chcípneš sám, protože já nevím, kde to je, vole. Dobře. Já to nemůžu. Už to letí nahoru. To bys měl najít. Je tady asi 40 kamenů, jo? Líp to popsat neumím, jo, fakt ne. Jo, dobrý, díky. Jedem. Díky, já jsem Bíču. Pod naší lodí. Jsem tam. Dobrý, tak si to užij. Jo, tak to je jasné. Protože já tu loď nevidím. Ale oni tady dupou. Ale já nevím. On nechtěl umřít. On se tam chcípnul aspoň. Počkej. Tady jsou kaňouři, vole, velký. Já bych ti hrozně rád pomohl, ale já tu loď prostě neviděl. Prostě ji nevidím. Dobrý, ne. Tak bríčni aspoň dovnitř. Do TT. A ty nemůžeš. Ne. Tak prostě hledej šmudlo. Jo, kdo hledá najde, znáš to, ne? Jseš na té lodi furt, jo? Jo. Už to našel? Ne. Já nevím, kam ta matka letěla. Tak co, Michaele? Jedej bombí. Už ji vidím. Já jsem našel hráče. Dobrý, ne? Na té lodi, jo. No. A escape pod. Počkej, už tam breachuju skoro. Dobře, už je všechno mrtvý. Dobře, tak já se to vylutím aspoň. Už breachuju. Jsem nevnitř. Jo, už za tebou. Uslyšíš úplně tlustý ty, co? Ty hlasitý kroky.
Já tady lutím. Ti dobře. Mrtvoli, jo? No. Čus, jsem já. Zdár. Fuck you. Já tě nějaký fuck you, ty s***či. Čů? Ti dobře, jej mi šanci, ne. Mají nějaký batoh nebo něco, já to nemám kam dávat. Jsem si nevšim. A ty už to zabil všechno, i včetně řidiče. No. Co, ale já nemám batohy tady na ty věci. No ale podle těch escape podů a těch. No. Já si myslím, že když půjdeme úplně tady nahoru, jak kde seš ty. Tady někde se to řídí ta loď. A můžem s ní normálně odjet. No jasný. No nazdar. Můžem jet. Seš. A loď je naše. No, dobrý ne. No, ale je to moje. Hej, zkusíme dobrý s tím schválně jít domů, jestli tu loď získáš. Zajít s tím. Já si myslím, že jo. Jdem to zkusit. Tak běž, já tady to jdu lovit, vole, věci. Dobře jsem ti pomohl, ne? Jo, jako dobrý. Já si nestěžu. Luxusní duo. Luxus. Frajerek svině. Já jsem to fakt tý popsat neuměl, no. A ona totiž zaplula někam p***dele až. Mě takhle. Ona byla úplně jinde. Ona vůbec nebyla úplně na druhé straně. A co tam dělal ten hráč s tou kapitánskou kartou? To jsem nerozuměl teda. To nebyl hráč s kapitánskou kartou, to bylo AIčko. S kapitánskou kartou, jo? Jo, oni mají taky. Jo, aha, mě to nedošlo, dobré. Tak a teď vlastně, když jsme přežili, tak bychom teoreticky se měli podívat do hangáru. A je tam, mrška, dobrý, máš ne? Máš jo. No. Pecka, jak se mě. Hustý, takže tady máme něco na výrobu asi ještě k tomu. Počkej, když klikneš přímo na tu loď. Torpedo launcher, na to můžu nasadit, jo. A teď jsme vlastně v té fázi, kdy to budeme celý dominovat, jo? Dobrý, ne? Tak určitě. Manage ships, scrap ship, za 22 tisíc můžu prodat. Ty prostě vystříš AIčkovou loď, vezmeš si gany a ještě tu loď prodáš za 22. Dobrý ne? Aby si pak vytvořil tu svoji vlastní loď, víš co, která je tady. Jo, třeba. Pecka. Dobrý ne? Takže ty lodě prodávat, to je snad ten zatím největší biznis, co jsem tady viděl. Dobrý, ne? Jedem bomby. Já se jenom bojím, kde se spavnem. Protože my jsme v té mojí lodi teď, že jo? Lepší. Fuu. No. Ale proč? No nahned. Tak. A kde jsou rakety? Já nevím, čím, kde, musíš je port prostě najít. Port kamera. No, na, máš? Pecka. Jo, já střílet furt nemůžu. Jo, no, mám. Ty vole kanóny, jak a střílej do týpku, úplně nahred. Jak někoho uvidíš, musíme ho slicenout jak svině. Tamhle někdo něco je. Ti dobře. Je, podívej. Boom, akorát boom. To... Nazdár! No dobrý už, to už víc hořet nebude. Ale já chci, aby to hořelo víc. Hustý, no. Schoř v pekle. Ale tohle, s touhle, já bych tady s tý jako escape-podem úplně nelítal. Cíle tý lodi nakonec. Ne, jenom jsme si to vyzkoušeli. Ale škoda, že tady není víc týpků, no. A zkusíme ještě jeden raid, pojedem domů a najdem další, jo? Dobře. Tak druhý raid a snaž se, jo, tentokrát. Ale teď já jsem tam tu loď rozbil, ale tamhle je. Pojď na něj. Ti dobře, to je nějaký křivý, ne? Sejmi ho. Ono to totiž letí hrozně dlouho. Dobře, no. Musíš hodně předstřelovat. Co? Já nevím. Střílej! A já nevím po čem. Já nevím, odkud nás trefili. A už střílíš. No a po čem, tady nic tady ten týpek před náma. Ale jo, já ho neviděl. Ne, ty jsi křivej. Sejmi ho, dělej. Ne. No Michael, tak to už není možný, ne? Jseš moc blízko a mě ty rakety ho přeletěj, než nenastartujou. Jo, takhle. Vole. Mě ho normálně přeletěj prostě. Oni nás jako zničí, jo. Pěkně, dobře. Ne, my jsme v prvi. Dělej, vypadni. My jsme přišli o loď, ty ses prostě neuměl trefit. Ale on mě to přestřelil. Kde tady jsou escape pody? Musíme dolů. A já nevím kudy. Musíš se prostě poradit. Tady jsem dole. Já tady umřu. Au, jsem vystřelil. Já jsem v nějaký s***ný ložnici.
Skatepod. Jdu ven. Já jsem přišel kvůli tobě o loď. Jak kvůli mě? Já jsem vystřelil, ono to nastartovalo až za ním. Raketa není na blízko. Já ho jdu boardnout normálně. Kde je? Zmetek. Ale on tu není. Kde je jo, nějaký Rika? Jo, je, tady rozbitej. Já za ním nejdu, on je rozbitej úplně. Pecka, no. No co teď? Já jsem přišel o loď. Můžem se na ní vrátit uhasitý. A odletit s ní. Jo? Jo. No, tak jo. Já ji nabríčuju zpátky. Tak zkusíme to ještě jednou, ale tentokrát řídíš ty, jo? Pustíš mě k tomu kanónu. Tak jo. Dobře. A mě to na dálku zblízka to vůbec... Hele, před náma je ta samá loď. Jo? Chceš jí boardnout? Jo. Aby jsme jí měli oba? No jasně. Počkej, dobře. Ne, vlastně, no, alebo jo. Jo, tak to zkus. Nikdo mezi tím ukradne tuhle, ale... Ti dobře. Tak ty se sám bodneš, já budu na svý lodi. Ale tamhle je frajer. Tak už ho ber. No to je on. To je ta loď. Nebo ne? Nevím. Není. Znič ho. Ale ty jsi ho ani musel... trefil. No protože letí divně, křivě. Co je? To je ta loď, to je ta samá loď, co máš ty. Ti dobře. Potřeji znič. Hej, ale my hoříme. Já nemůžu střílet. Já jsem neovladatelný, pryč. Umřem tady. Ty vole. Tak to ne, tak to si vezmem tamtu, co nás teďka sejmela. Kde jsou ty podisku? Au! Já se musím napít, nebo to nedá. Co? Já jsem zase nějaký debilní ložnicí. Já jsem umřel. Kde jsou ty věci pro žebráky tady? Dej mi. Já jsem žebrák jak svině. No, bereš si ty jo. Já už mám žebráky. Ty máš pocit z toho, že nás vyndali prostě boti. Se cítím divně. Ale já zase mám tady ten starý křáp, já ho nechci. No ale on je obratnější, aspoň se v něm nestratím. No to ono, já nevím, proč je to je bezbytečně velký ta loď. Je no. Ale vzadu někdo letí, jsou hráči, pojď do nich. No, to je nějaký zajímavý vesmír, co to je pod náma? Já nevím už. To vypadá fakt jako cool, ty vole, jak svině. Hej, pod náma je ale to nějaká planeta, ne, ty vole? No že jo, je to zajímavý. A vletíme dovnitř, protože tady stejně nikdo není, já nemám koho bríčnout. No, tak si dáme jeden luxusní rejdík. Dobrý, tak tam zařvem. No, mám teď zase další gunu, kterou jsem nikdy nehrál. Prostě papáša. Dobrý, ne? No, mám papášu. Proč to nemáš ten 50 raněj? Já jsem si nevšiml, že to je papáša, já jsem si to přečet až teď. Dobrý, ne? Ten nechutnej ten. Nevadí, jede mumbi. Ale já jsem si nevzal batoh tady na to. No, já taky ne. Co? Co? Uni! Ale já taky můžu. Jdem do něj, pojď mi! Já jsem mrtvej. On nechce přijít. To vyžaduje jedinečnou akci. Co? Nejsem si jako pejst, ty jsi na tohle ready. Jo? Na to, co mám. Na ten kanon. A? Ty vole. Co, ti dobře. Takový dělo. Ještě to má kryt před ksicht, ne, aby ti nedal hlavu. To je prostě na breaching jak svině tohle. Jo? Takže letíme. No, to by tady někdo musel bejt. Se ukáže, ale tam je před náma, vidíš? Jak na zavolanou, ale ten týpek jede nahoru. No tamhle vlevo další. Ne, napravo, jde k nám. Pecka, jdu k němu. Už nelítám, jo? Jo, už ho vidím. A jedu. Týpek. Akorát nám bouchla loď. Kde je? Já jsem ho misnul. Já jsem nic. Pecka. Jsem nic u jejich motoru. Ty si tě budou čekat, protože už neříděj. Já vím, už po sebe střílíme. Jsem mrtvej. Co? Jsem ho vůbec neviděl, přes ten kryt.
Já tady chcípnu. Mhm. Ne! Tak jsme si dneska ukázali nějaký ten boj ve vesmíru, víš co, nějaký ten breaching, měli jsme novou loď, hned jsme zase o ní přišli, víš co, na konci breach s luxusní gunou, ale já jsem přes ní nic neviděl, to se stává, víš co. Dopadně já vám všem děkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentovat a pokud se nebudete, dokončit zvažte další části, zatím čus, borci. Čus.